radši mikrofon. Jakož hlasivky moc neslouží. Nekřičím moc na vás. Dobrý, jo. Super, ještě tak se můžu stlumit. Tak, super. Tak, jenom rychlosti teda, co vás tady čeká, já už jsem vám to maličko nastínil dole. Ukážu vám tady ten prošťáka vlevo za mnou, ten se jmenuje Vatigraphic Generator. Uvidíme, jestli dneska s náma bude nebo nebude spolupracovat. Vždycky záleží na vzduší tady. A poté mám tady stoleček překvapení, je tam, jak jsem říkal, tekutém rusíku, máme nějaký ohně, bude ohnivý vír, sloní pastu budeme dělat a tak. 10% ztráty jsou povoleny, takže uvidíme, kolik prostě vám zůstane, kolik z vás se dočká ještě prostředky k webaku. A já teda začnu, já si ještě zapojím vodu, akorát. Budeme potřebovat vodu nakonec. Děláme si kávičku. Tak. Vatigraphic generátor, znáte, neznáte? Kde za ní? Co to dělá? Vlastně to dělá, elektrostatická elektřina jsem slyšel. Přesně tak. Je to přístroj, který kdo ho vymyslel? Víte někdo? Vatigraph. Děkuji za nápovědu, ano, je to velice jednoduché. Protože je to Vatigraphův generátor. Vymyslel pan Vatigraph, protože si potřeboval vytvořit silné elektrostatické pole. Elektrostatika je to, když si vystačíte svetr a přeběhne tam ta jiskra, tak to je elektrostatika. Tady vytváříme tak, že ten pás, který vidíte, že tam běhá vevnitř, tak si půjčuje elektrony ze země, vyváží je nahoru na tu kouli a tam se rozprostírají. Když je potom vybijeme všechny na nás najednou, tak to vypadá asi zhruba takhle. Toto je pozemňovací tyč. Teď jsme všechny ty elektrony najednou zase vrátili zpátky do země, tam odkud jsme si je půjčili. Země je taková dobrá zásobárna, tam si můžeme půjčovat víceméně, kolik chceme. Tušíte někdo, kolik by tam mohlo být voltů nahoře na té kouli? 100 voltů, první typ, dá někdo víc. Dobře, kolik máme voltů v zásuvce? 230, pěkně. Můžeme si nastavit malíček a strčit do zásuvky? Jo, mám. Nebo dobře, dva malíčky. Nemůžeme, jo, anebo jenom jedno, ten pak nás to zabije. Tady vám prozradím, že na 1 cm toho vývoje, který my vidíme, je potřeba 30 000 voltů, tak aby to probilo ten nevodivý sluch. Takže ještě jednou to můžeme počítat. Aha, jestli mi to neustaní i mikrofon z chodu. Když to necháme maličko nabít, myslím si, že dneska těch 300 000 bychom tam mohli mít. Tak, abyste si nemysleli, že veškerá strana bude jenom tady s tím hrncem, který mám na té tyči. Zkusíme, co to udělá, když si někdo z vás na Vatigraphy šáhne. Budeme si vás péct. Pomalu, ale jistě. Tak, k tomuto pokusu potřebuji nejlépe slečnu s podlouhými vlasy, která si je dneska. Možná vidím oběť. Šla byste za mnou. Pojďte, Sabino. Tak, já vás poprosím vyskočit nahoru. Jestli můžu ještě poprosit tu čelenku myčku, co tam máte, sponku. Super, ideální. Já vám povídám, vrátím slibuji, ale musíte si o to říct. Tak, vyskočte nahoru. Čelem diváků, super, a levou rukou se budeme dotýkat. Ví někdo, proč se bude dotýkat levou rukou? Sabina, tušíte, nějaký typ? Levá ruka, co? Aby to nezabil. Ne, je to kvůli tomu, aby na vás viděla. Kdyby se dotýkala pravou, tak by na vás neviděla. Tak, já poprosím, ruku na Vatigrapha, celou dlaní. Já se bojím. Super, bolí to? Ještě ne, dobrý, tak to začne. Tak. Já si vás nabiju, uvidíme, jestli dneska bude nebo nebude spolupracovat. Poprosím, kdo třeba vlasy, jak na koncertě, ještě na kdokoliv pořádný. A už pomaličku vidíte, že na moře už nám vlasy stoupají. Proti tomu světlu, to je zjistý vidět. Bolí to? To přijde. Vydržte. Ne, musíte se bát. Vlastně první dobrovolnice. Tak proč ty vlasy stoupají? Tušíte? Elektrický náboj. Nuly elektrice. Mají teďka stejný náboj. Všechny ty vlasy mají teďka stejný náboj. Snaží se být co nejdál za sebe, protože stejný náboj se odpůzuje. Sabino, škoda, že se
pokud by nebyly ty vlasy vrostený do hlavy, tak už jsme tady měli klešatou Sabinu teďka, jo? Že když jsou vrostený, tak se ty vlasy jenom postaví a takhle tady krásný hudička. Tak jsem si vybral, dobře. Tak, my se zkusíme ještě jeden trik. Já vás poprosím takhle poprosím. Pěst a zakrýt palec, tak skvěle. My jsme si teďka vytvořili takzvanou náhradní nadegraf, takzvaný náhradní nadegraf. Udělali jsme si takovou improvizovanou kouli z té Sabininé pěsti. A my si teď ukážeme, proč to má tvar koule, proč tam nejsou nějaké hroty nebo tak. Z těch hrotů by to ještě náboj stršel, utíkal by pryč. Tak kamera, prosím, uděláme si takhle hrot, jeden z prstů předu. Když budete úplně potichu, možná i uslyšíte, jak Sabině srší z prstu volty. Já když se přiblížím, tak ty volty přeskakují na mě, protože já jsem úplně nabitý na opačný náboj. A sledujte Sabininy vlasy, když se přiblížu. Já jí ubírám ty elektrony, proto jí ty vlasy maličko padají. Tady můžeme posilovat vlasy od kořenu až ke konečku. Teď Sabině z prstů fouká takový slabý vánek. Jestli mi nevěříte, pojďte si zkusit. Kdokoliv zkusit. Pojďte. Ne, ani jo. Pojď. Nebude to bolet. Pojď, neboj. Takhle dáš zvlád a jenom takhle na 5 cm. Zkusit si taky sám. Jo, takový slabý válek. Jo. A jestli chceš, tak se můžeš dotknout. Elektrická žena. Tak se jmenuji, já už tě nebudu trápit. Účest jsem ti vytvořil, myslím, že můžu být spokojený. Dobrý, můžeš se pustit. A se skrč na zemi. Tak. Vlasy spadnou zpátky, protože jsme vrátili ty elektrony. Já vrátím ještě. Sponku. Tak, a my si zkusíme ještě jeden pokus. Uvidíme, jestli vás to nabije víc. Mám nějaké dobrovolníky. Jedna, super, dva. A pojďte vy obě holky, pojďte. Tak, kluci, jeden, dva, tři, čtyři. Obsaďte, který chcete. Holky, pojďte. Pojďte. Lindo, nehraj tak horko. Vy máte docela dobrý vlasy, ale já vám asi dám naše. Vlasy půjčí. Aspoň dvěma. Jo, tebe uděláme roky rám. Nevím, který z vás. Jo, tak pojď. Tak. Tohle teda nikdo neobsadí, dobře. Kluci, teď musíte spojit obvody. Co uděláte? Chytnete se za ruce. Dávajte grátva a nabijem si vás. Jelikož je tam teďka více hrotů, tak to bude maličko víc sršet, víc to z vás utíká, takže to bude trvat trošku díl. Zatřepte vlasama, všichni, tak. Tak když se paní Šelka ptá, jestli už máte úkoly, že jo? Všichni přesoudne. A my si pak zahrajeme takovou jednu veselou hru. My to nazýváme řetěz smrti. Já vás totiž potom všechny naraz vybiju tady tou tyčí. Pravidla jsou jednoduchý, kdo přežije, zůstane stát na té hrdli, tak vyhrává. Jo. Můžeme to opakovat samozřejmě, víckrát. Uvidíme, jak dopadne ten. Moc vám ty vlasy teda nestoupají. Každopádně zkusíme, jestli ve vás je nějaká. Nějaký dělá. Trošku to bolí, ještě si vás maličko nabije. 10 000. Zhruba, každý z vás. Proč vás to nezabije? Počíte, proč vás to nezabije, když vás zabije 230? Nejste uzemněni. Protože tam není žádný proud. Protože tam není žádný proud, proto vás ani těch 10 000, ani 300 000 voltů nezabije. Já vás můžu zkusit vidět i přímo. Tak, teď to by bylo úplně celý. Tak, dobrá. Tak super, tak zkusíme ještě jeden pokus, jo? Pusťte se, vy poslední se puste. Poslední se skočí na ten. Ne, vy se držte furt. Chviličku počkáme. Já se zdá, že mi to nějak nefunguje. Tak vydržte. Dobrou. Já to zkusím. Upravit, jak mi radil kolega dneska. Upravíme komu. Tak.
Super. Tak mi dej vlasy, ukáž, že nepotřebuješ. Už nechceš? Ne, radši. Co radši ne? Tak, rukama, nechám pár. Další vlasy. Ty jo, ty máš úplně všechny vlasy. Ale jo, jsem už to trošičku, už ti trošičku zpukovali. Tak, teďka vyskoč nahoru a nahoru na ten pobíjí. Jděte se za půjde. Teď už jste skopli, proběhla mezi váma jiskra, kluci. Tak zkusíme, jestli jsem to aspoň trošičku spravil. A to už byla větší. Bolela víc. Jo, to je dobře. Tak, jak jsme říkali, 10% ztráty jsou povoleny. Proč vás kluci nebudu moc trápit. Pokopali jsme vás, přišli jste všichni za to, skvěli jen byli za to. Tateč, vlasy. A se skočíš, já nechci dál. Se skoč na zem, tak. Že bys mě pokopal. Tak, Van de Graaffa už necháme Van de Graaffem. Tak se k těm dalším pokusům, který jsem si pro vás připravil. A začneme ohnivým vírem. Já tady mám takový speciální přístroj. Teď vám ukážu takzvaný komínový efekt. Já si to ale musím navlčit, aby mi to nespláhlo celé. Pokud by byl nějaký dobrovolník na točení, klidně můžete jít za mnou. Jo, super. Tak mi to otáčí. Super. Ale dobrý, klidně tady zůstaň. Můžeš tady zůstat, já tě ještě využiju. Pojď tady dozadu za mnou. Jak se jmenuješ? Láďo. Láďo, tak. Spodni si tam. Já to musím připravit. Tak. Dole máme plechovku, petrolej, a houbu, kterou teďka zapálím. Je to pak roztočíme. A vzniká nám takzvaný vír. Uvidíme, jestli přežiješ. Bojíš se? Jo. Já taky. Se sloní pastou.
Tak doufám, že to nebude zase tak šílený. Máš je u stojanu. Někdo, kdo by si chtěl vyrobit slaní pastu? Já už vidím. Tak pojď. A Láďo, počkej, jsou tady i ostatní. Kde je Martin? Jsou tu. Tak, Martin. Jo, Martin, chceš to zrovna ty, no vidíš to? Jsem se trefil. Tak, potřebujeme k tomu peroxid vodíku, teď ti nedám. Dáš to, máš tu nejdůležitější ingredienci potom, jo. Peroxid vodíku, 30%. Holky si můžou odbarvit vlasy, akorát po 30% peroxidu by slezly i ty vlasy. Tak, musíme přiměřeně. Já to stejně vždycky přeženu. Tak, peroxy. Já si nanesu ty obrovsky, si ty se mnou lejí. Chceš lidskou krev nebo žabí krev? Sušenou. Žabí. Tak tam dej trošičku sušené žabí krve. No. Ještě neboj. Žabě teďka dost dobrý. Tak. Super. Trošku jaru. Ať ty zuby odmastíme. Tak, nemusíš se toho bát, vidět tam, no, jeď. A ještě můžeš, přidej, máš mi to. Neboj. Šu. A já myslím, že dobrý. Kož. No, možná ještě přidej trošku. Jste někdo fanouškem Big Bang Theory? Znáte, přes teorie velkého třetí, dobře, to vás nejde anglicky. Byla tam jedna epizoda, kde Sheldon přichystal na Kinkyho takovou past. Natočil to, jak na ní spadlo spoustu té pěny. Nebo na ní vlastně ne, že jo, protože tam přišla půlka katedry. Tak je to víceméně úplně ten celý pokus. Tak, teď tady mám KI, sloučení KI. Kdo ví, co to je KI? Chemici. Vydrasel, skvěle. Tak, a to je ta kouzelná sloučenina, kterou ty tam teďka přidáš. Až ji tam přidáš, počkej, já jsem ještě radši bílé. Kdyby náhodou, chceš bílé, nebo štít? Bílé stačí. Neboj. Tak. Jody drasel. Tak, poprosím tě. Takhle tam dáš, celý to tam vyliješ a ustoupíš aspoň dva kroky zpátky. Ne, že tam hodíš i tu paň, teda tu skumavku, jo, to ne. Já bych mohl být, počkej, ještě podíváme se, ještě za kousiček posunem ten stůl, kdyby to náhodou chtělo. Tak, bouchat to nebude, doufejme. Zatím se ti teda nestalo. Tak, celý to tam vylí, rychle, nemusíš, tak, super, a pojď do zadu. Tak. Dneska se nám to podařilo, ještě že jsme couhli, tak jsme to měli na strobě, to by nám pořádně to nepokladal. Kaš, děkuji za spolupráci. A vidíte, je to exotermická reakce, povinuje se nám teplo, vidíte, že se z toho kouří. Mohli byste si sáhnout, akorát by vás to obarvilo, mohlo by tam být zůstatek toho peroxidu, tak to nedoporučuji. Super, děkuji, poprosím potlesk pro mého kolegu, který mi to tady chvíli zaprasil. Tak, teďka mi musím dát chvíličku. Abych to tady dal do kupy. Tak, hrnečku stop. Vidíte, že to furt jede. Tak. Říká se tomu slaný pasta, zubní pasta pro slovo.